Tak jo, přátelé a kamarádi, druhý zápas je tady, tentokrát byla pauza malinko delší, ale to samozřejmě není úplně v našich silách ovlivnit. Přesto myslím si, že vzhledem k tomu, že poslední zápas trval téměř bezmála 40 minut, tak stojí za to si počkat, protože podívaná to je opravdu skvělá a hry jsou výrazně zábavnější než včerejší jednoznačný stompy. Co myslíš, Honzo, zvládnou Fnatic Rising pokazit doslova a svou kompozici znova a tentokrát to nenapravit úspěšně? Zvládnou Movistar Riders případně napikovat trochu líp nebo zahrát trošku líp na to, aby zvládli vyrovnat sérii? Já doufám určitě, že jo, protože jak jsem říkal už na začátku, já bych byl fakt rád, kdyby se Movistar třeba dostali i trochu dál, protože celkově ten jejich run byl přes ty tiebreakery a úplně všechno takový neočekávaný a podle mě to měl být tým, který se z té skupiny dostat neměl, podle jakoby hodně očekávání, protože tam měli Schalke a právě s Neonem, který právě, myslím, že se nepletu, tak oni vyřadili a jo, oni vyřadili právě Neona, takže seed 1 z Německa, který prohrál proti Movistar, to bylo takový dost jako wow, takže dost očekávaný, ale my tady hnedka uvidíme Trundle a řekl bych, že Graves matchup, takže úplně stejný začátek. No a velká priorita na Orna, i když je tam tady Trundle, tak přichází pro tým Movistars. No a taky dost možná jako take away. Evidentně Movistar Riders si nemyslí, že problém byl v draftu pro jungle a top lane. Já taky nevidím důvod, proč by Fnatic Rising měli cokoliv měnit, obzvláště když je tam Azirban a je tam ten vyčnívající Korky. Pokud Zico znovu půjde pro Zoe, Movistar Riders rozhodnou víceméně hrát to lolko úplně stejně, nebo respektive hrát ho jinak, ale jít do hry se stejným draftem jako minulou hru. A já už jsem několikrát říkal, že bohužel v BO3 si nemyslím, že je to rozumný. Jít do hry s tím, že si myslíš, že jsi to jenom zahrál špatně a že to druhou hru bude líp, by nebylo chytrý a proto přichází hrdina o něco víc orientovaný do teamfightu a nejenom na poukování a na chaseování killů, jako je Zoe v podstatě na to dělaná, že jo, odchyty, poke, chase, tady tyhle ty věci. To je její parketa. Nikoli ale rozjetý teamfight 5-5, kde Zoe má víceméně svázaný ruce, protože jakmile jsou hrdinové moc blízko, tak ona do nich nedává zase takový damage a je závislá na cooldownech. To ale neplatí pro Orianu, kde jedna shockwave v dobrým fightu může znamenat hru. Já jsem hodně rád, že tady vidíme právě Orianu, je to takový neúplně tradiční pick v momentální metě, hlavně třeba co se týče těch LPL a tak, co jsem viděl, tak jsem bych rád viděl nějaký nový čempiony, nejenom pořád to stejný, protože přece jenom EU Masters by neměl být, jak to říct, turnaj úplně těch nejlepších celků, ale protože máme samozřejmě ty hlavní ligy, ale měl by to být takovej ten turnaj těch dobrých týmů, ale ne úplně těch nejlepších, tedyž já bych byl rád, kdybych viděl třeba nějaký jejich speciální picky, co rádi hrajou v solo queue. A třeba Vantriku, rád bych viděl Dravena na botlane. Takovýhle prostě nový čempiony, který zase tolik často nevidíme a nejenom tu meta-oriented. No ono, jako jeden z důvodů, proč Orianna nemůže být braná jenom tak, když se ti zlíbí, protože aktuálně hrdinové jako je LeBlanc jsou prostě věc, jak se říká. Jo, jakmile LeBlanc relativně dobrým pickem v metě a neříkám, že je to nejlepší blind pick, ale je to skvělá odpověď do Orianny a do podobných championů, skvělý do tandemu a do early agrese a to hrozně trestá Orianu. A ty jsi mluvil o Dravenovi a hned tam na něj byl Haura, ale nakonec tady nejspíš přijde znovu tam Miss Fortune. A velká škoda, už jsem se těšil taky, ale vzhledem k tomu, že by to bylo na blind pick, tak by to nebylo moc chytrý, obzvláště pak ne proti Trundlovi a Setovi. Ale ještě jednou teda si připomeňme to, že Orianna, když ví, že hraje proti Korkimu, který v early game nebude mít žádný tlak, a to ani s junglerem v podstatě, tak je najednou dobrou volbou. Je tady ale jeden vykřičník, protože zůstává otevřená Yumi s Ezreelem, vypadá to ale, že nejspíš přijde Ezreal s něčím jiným, protože tam je ještě možnost karmy, jako double movement, speed improve, ale je tam ten Brom jako. Brom nebo Yumi bych řekl, že jsou nejlepší volby. Otázka je, co Fnatic budou preferovat, ale jako předtím přišel Brom na takeaway, proto aby nemohl být vyblokovaný Call of the Forge God, aby nemohla být vyblokovaná Blood Time a navíc je tam teďka další hrdina, který ho Brom jako dost festovně countruje. A to je Orianna. Protože spoustu lidí to neví, ale když Orianna používá command attack a narazí náhodou na Unbreakable od Orna, pardon, Broma, tak se ti vrátí koule na hlavu.
To znamená, že ty kolikrát můžeš zkusit dát kvéčko účko v teamfightu a když si nevšimneš, že tam někdo má otočený dveře od lednice, tak roztočíš sombrero takzvaně. No hele, já si myslím, že Movistar se tady pustili do neúplně nejlepšího draftu, protože je tam opět Trundle a je tam ten Pilar na Miss Fortune, je tam Trundle do Orna, je tam Brom do Miss Fortune do Orna a je tam dvojice na top lane, kde je Dan a Pride, mají seta s Trundlem a úplně třeba oni můžou divovat top lane, oni můžou jít zabít Beansa a úplně v pohodě a oni na to prostě Movistar tady nemají odpověď, takže já si myslím, že OK, jako ono to, co chválně, jakou vidíš největší win kondici pro Movistar Riders? Hele, možná takový to, jak jsme mohli vidět od SK Telekom, Rakan, ano, Oriana, Rakan to, Oriana, že skočí na jedno místo, udělají jedno bombo combo a nějak na halus to vyjde. Jenomže je tam Ezreal jako safe pick, je tam Brom, který může spoustu tady toho bomba komba zablokovat. A je tam potom Korky, který bude chtít stát víc vzadu. Já úplně nevím, jestli je to ready. Budou muset mít nějaký hodně, budou muset prostě panečnout to malý okýnko, který se jim třeba naskytne. A Fnatic Rising to budou muset hodně pozičně pokazit, proto aby to vyšlo za mě. Jako ta šance tam samozřejmě je, ale myslím si, že tady Fnatic Rising jsou na tom mnohem líp. No, ne, chudák Beansu, jestli dostane kvěčko naslepo, tak má fakt problém. Přichází ale Varda a oni tohle evidentně netušili. A měla přijít prvně Bravadou, měl jít jako první položit Vardu a pak měl šanci, že by trefil Beansu a to by byl přinejmenším flash, ale spíš kill bych tipnul anyway. Tak či onak, máš pravdu. Jedna z win kondicí je Rakan Oriana, dvojice doplněná o třeba Glutteral Damage, Call of the Forge God, Bullet Time, všechny ty ultimátky dohromady. Jsou způsoby, jak je tam zrušit, ale jediná, která se fakt jako ruší blbě a v podstatě to ani nejde, tak je dobrý engage od Rakana s Flashem v kombinaci s Shockwave. Tam jako v moment, kdy už ten Rakan chytí ty 3, 4, 5 hráčů dohromady, tak už prostě jako kdyby je pozdě, už je to jedno. Už ta Oriana prostě to, tu Shockwave tam najde a už je problém na světě. Ale on to nestihne, protože Magic Felix voliš. Tak to bych brečel. No to nevadí. A každopádně druhá win kondice, protože já jsem zmínil, že je to jedna z win kondicí. Když jich tam za stolek není, tak jedna, kterou nesmíš opomínat, a to v podstatě nikdy, tak je automaticky vždycky piknutý Graves. Protože Graves je natolik silným pikem v téhleté metě aktuálně, že se sám o sobě stává vždycky win kondicí, bez jakékoliv kombinace. Jenom tak feedlej Graves, který má třeba 5 killů z early game a jako musí být fakt hodně feedlej, jo, 2 killy nestačí. A když jich má 5, tak je to hrdina, který je schopný v midgame prostě zabít 3 lidi sám, jako. Protože má Black Cleaver, má... Ono to není jenom o tom, že Graves dostal nějaký buffy. Ono jsou to i ty Bruiser itemy, které jsou na něj dobrý. Prostě Black Cleaver je dlouhodobě dobrý jako cost efficient item. Spoj to teďka s aktuálně podle mě Broken Death Dancem. Jo, a do toho bufflej Graves jako takovej. To prostě ten hrdina je win kondice sama o sobě. Ale samozřejmě pravděpodobnost, že se ti na turnaji typu European Masters povede v early game sebrat 4 nebo 5 killů za junglera je fakt malá. Viděl jsi Tinkse proti, pokud se nepletu, Lamaberovi, kde byl asi o 6 levelů ahead. My jsme to castili s Morčetem tady. A on mu sebral úplně všechno, byl 6 levelů ahead a všichni si říkali, hele, tohle to není možný. A měl třeba jako o 5000 goldů lead a to strašně brzo, jo, jako třeba měl level 14 a enemy jungler měl 9 a třeba ve 20. minutě. Takže, že je to úplně nemožný, já už jsem na tomhle EU Masters viděl tolik, že bych to úplně jako nezatracoval. Neříkám, že je to nemožný, jenom že je to velmi nepravděpodobný. Ten jako difference by tam musel být obrovský, takže uvidíme, co vymyslí Elioja. Teďka je třeba připravený na play na botlane, protože očekává pohyb Dena, který ho ale spatřil a hnedka ho vypinguje. Ještě mu zatancuje? Nezatancuje. Proč mu nezatancoval? Teď Trundle má skvělý dance mode. No tak nic. A je jasný, že Elioja bude kontrolovat kraby, nebo minimálně tady tohohle jednoho. A Den odpálil trinket tak, že neviděl tu vartu. Ready, podle mě. Už je trochu smůla, sfarmí si teda asi tady ten Raptor Camp a Elioja a nevím, jestli bude usilovat i o toho druhého kraba. Všimně si, jak Den velmi rychle mění to rozhodnutí z toho duvy farmit Raptor Camp na běžím druhého kraba, jinak ho nestihnu. No a Den hraje docela logicky správně. On má kolem... Jo, to je Red Quake, já jsem říkal, proč hoří. A jsem zapomněl na novou animaci. No, vy teď v chatu, ale hlasujte podle toho, komu fandíte, jestli jsou to Fnatic Rising, kteří jsou ve vedení v zápase, nebo právě Movistar Raiders.
to tam jdu poslat taky. Hlasuju tentokrát pro Španěle, že bych byl rád, kdyby se tam série vyrovnala. Aby jsme třeba viděli ty limity těch jednotlivých týmů, protože přece jenom, OK, ta první hra byla fakt dlouhá, ale úplně ty jiný série byly fakt stompy a já bych chtěl vidět, co ještě od těch týmů můžeme očekávat a jaký právě třeba potom budeme moc mít predikce. Já jsem dneska ale na Twitteru četl a mě zajímá i tvůj názor, že hodně lidí nadává na ty BO3 v playoffs formátu, protože vlastně EU Masters mají hodně Worlds formát, než se přijde tady na playoffs, kde už potom jsou hlavně BO3 až do finále, které je BO5. Souhlasím s tím, že BO3 formát není pro League of Legends ideální. Myslím si, že je vyhovující pro třeba FPS hry a tak dále, kde vlastně to máš rozdělený na ty kola a ten snowball efekt je tam menší, jako výrazně menší, protože eventuálně, ať už mluvíme o jakékoliv FPSce, která, nebo to je standard, ty standardní FPSka, který známe, nemusíme asi ani jmenovat, a teďka vlastně nově Valorant, všichni víme, čím je inspirován, tak či onak, tam vlastně eventuálně, i když třeba vyhráváš celou dobu, tak se stejně soupeř může dostat do situace, kdy to kolo bude vyrovnaný, protože prostě našetří prachy, aby tě mohl mečnout tím nákupem, chápeš. A tím pádem tam je kdyby podle mě ten, kromě toho, že to bývá delší, tak není potřeba hrát BO5, protože v průběhu těch kol máš prostě šanci udělat comeback skrze prostě vyrovnaný souboj 5-5 se stejným nákupem nebo s podobně hodnotným nákupem. Když budeme mluvit o tom, že v League of Legends ti stačí jedna chyba v early game a může se to s tebou táhnout klidně celou hru na té vysoké úrovni a stane se ti to dvakrát a je to pro tebe konec, tak si myslím, že BO3 prostě není vyhovující. Už jenom kvůli tomu, že hodně uzavírá možnost riskovat týmům, protože oni musí počítat s tím, že minimálně jedna hra se může zvrtnout skrze prostě špatnou early game. I kdyby počítali jenom s jednou chybou, tak jim to pořád uzavírá možnost v druhé hře třeba napikovat něco riskantního nebo vyzkoušet nějakou jinou strategii, rozumíš? Že vlastně i trenérům to hodně svazuje ruce a nedává jim to možnost a vyzkoušet víc těch věcí, které si myslí, že by mohly být efektivní. Že jsi furt vlastně v presu, že můžeš kdykoliv prohrát hru, nebo respektive sérii, z toho aniž bys měl za stolik prostoru něco s tím udělat. Spike. Nicméně, to je první drak a Magic Felix, který letí vrtulníčkem pryč. No a já bych ještě rád dodal, že vlastně tím, že je tady ta BO3, tak se musí trénovat ještě o formát navíc, protože ty jsi tady samozřejmě kvůli tomu, abys vyhrál. A pokud se nepletu, tak finále je jeden den hned potom, co se hraje semifinále. Tudíž ty musíš hrát jednu BO3 a pak se rychle adaptovat na BO5, takže ty vlastně trénuješ jak na BO1, tak na BO3 i na BO5 a myslím si třeba i to může být pro ty týmy jako docela dost problém. Což jsem tak jako pročítal ty názory těch koučů, hráčů, casterů a podobně. Takže ten prostě BO3 tady nebyl úplně ready. A já úplně nevím, proč ho tady zvolili na EU Masters, protože vždycky se nepadlo, tak to už od semifinále byly BO5 minulý rok. Teď tedy... Já si myslím, že taky, no. Ne, nesouhlasím s tím, myslím si, že je to nevyhovující pro League of Legends obecně. A já s tebou tady souhlasím, takže uvidíme, jestli Movistar Raiders budou spíš BO3 hráči a jedna hra se mi nepovedla, nebo Fnatic Rising urvou rychlý 2-0. Protože Movistar už nemůžou zaváhat. To je pravda, oni musí odehrát zbytek série naprosto perfektně a urvat pro sebe dvě vítězství, což háže Fnatic Rising v téhle hře malinko do pohodky, protože vědomi si toho, že i kdyby se to zvrtlo sebe víc, tak pořád mají tu záchrannou páku tam. A že může rozhodovat teda ta poslední třetí hra. Já si ale myslím, že je to celý kvůli zrychlení toho formátu a možná i kvůli nákladům menším, ale to o tom jindy. Magic Felix teďka spakáží, jak se říká, se snaží něco vymyslet. Dobrá shockwave od Zico, ale ten damage tam zatím není, je to Oriana na Lost Chapteru. To prostě není dost itemů. Sleduje ale Elioju, který je tady v tom pitu. Chudák úplně ztracený, Pride si pro něj jde, skočí za ním. Ještě nějaký ty Elioja má flash, ale nedostává se z toho úplně ve zdravém stavu. Přesto ale Movistar Riders tenhle fight evidentně vyhrajou. Double kill jde pro Javu, botlane, který svepli semka. Teďka mají mecheche. Pride ještě posílá dvojitý Včko, Beansu nemá moc životu, ale další kill jde pro Orianu. Xmet je teďka ten nejnebezpečnější hráč, ale level up pro Javu. Bude znamenat třetí kill pro Miss Fortune. A já nechci nic říkat, ale chudák Marksman týmu Movistar Riders nám hraje naprosto fantastickou sérii, ale zatím v ní stále ještě prohrává.
Mete, teďka bude muset jít do pleše. No, ale to je dobrý snipe. Tak přichází. Na tohle nemám co říct. Okej, okay, tohle byla výborná slova. Tohle bylo nádherný. No a tak Maty trošku po té první hře zapnul monitor. Já vidím tady výborný výkony a tohle se bylo dobrý od Fnatic Rising. Já pokud se nepletu, tak tam mají Movistars o jeden kill navíc. Ale toho Heralda nakonec smajtnul Den, takže pro Fnatic Rising pořád o něco možná lepší situace. Rift Herald na pláty bude nakonec ve finále víc než právě jeden kill, ale všechny ty killy pobral asi nejlepší target a nejlíp hrající hráč týmu Movistar, to Java. Když ta 3-3-0-0-3-killová Miss Fortune, tady bude začít dělat problémy. A tentokrát Java bude moct ty problémy dělat dřív, než po tom shutdownu, který přišel minulou hru na Korky. On už teď bude mít strašně moc goldů pro sebe a teď teprve vidíme, co Java dokáže. Ještě jednou ta výborná outplay od Matyho. A je potřeba říct, že Ezreal, který se dostane v early ahead, je potom ještě možná větším problémem než právě Miss Fortune. No, ahead se vyloženě asi nedostane, když má Miss Fortune nad hlavou. 300 goldů bounty, 300 goldů za kill. Jako, teďka celá botlane bude připomínat trošku takový to westernový městečko, jo, kde probíhá ta přestřelka mezi dvěma marksmenama. Tak uvidíme. Uvidíme, kdo má nejrychlejší prsty na celém západě. Jestli Xmety a nebo Java, protože zatím je jako na věži vyvěšený plakát. Wanted plakát Dead or Alive na Javu s obrovským shutdownem. A co já očekávám, je okamžitou pozornost jak junglera, tak samozřejmě případně Pride'a, protože paradoxně Pride, byť je to planer, tak bude mít teďka víc příležitostí se podívat na botlane než samotný Magi Felix. Takže očekávám, že při první možnosti zahrát teleport play, jakmile budou cooldowny ready, tak Pride to okamžitě zkusí, protože ten shutdown je tam fakt velký a hodně brzo. A teď je ještě možnosti zabít. Teďka je ještě možnosti zabít, než bude mít prostě milion itemů a bude to sebevražda. No a já jsem docela zklamaný, že jsme ještě od Fnatic Rising neviděli pokus trochu pomoct setovi tu 2v1 nějak iniciovat, protože přece jenom trendy se setem jsou do Orna dost silní. No a zatím tady Movistars opět odpovídají s dalším objektivem a berou pro sebe dalšího Drakea. Bude tam Ocean Soula, které budou mít Movistars blíž a to je asi ta nejlepší Soula, která se tady mohla pro ně spawnout. Tady Bright ještě v 1v1 s Bincem musí flashovat. Lovdý Forge Guard a jo, tam jednou mu tam vrazí kladivem a Pride trošku ne úplně nejlepším tradu. Ale teď už tady swapuje jak Bravado, tak přichází Dan. My možná uvidíme ten dive na top lane. Elio přichází taktéž, ale on se ještě bere red buff. Dan ví, že není na vizi. Nakonec přijde Rift Herald. Se pushovat! Herald skáče dopředu a rozdělí pláty pro Pride'a a Bravadou. Lepší než nic, nějaký ty goldy a hlavně dost pomačkaná věž, jak se říká. Bude chybět málo a ta věž půjde k zemi, což je důležitý pro Fnatic Rising, zvláště když už teda poslali supporta do lane swapu. Jinak všimni si, bounty začíná vyskakovat i na Ezreal'ovi. No, ono, já nevím, ono se porovnává mezi linkama, jakože mezi marksmenama, nebo mezi všema hráčima na mapě, protože tam jsou ještě globální goldy, to nějak započítaný. Ale tady trošku škoda, že tam nedali o jeden hit navíc, jinak by mi dostali ještě další plate. A nakonec, ale na Ezreal'ovi už to zas není. Ale přichází Korky na bot, z toho nic nebude, Ruk se hned za ním. Java bude nakonec v pohodě. Ale prej to ve Španělsku čtou Hava, jakože Španělé svůj tým. Takže my to čteme Java, tak je to takový... To jo, tak já upřímně nevím, jestli je to španělský hráč, nebo jestli je to import, jo. A takže v tomhle hledisku, a se raději držím té anglické výslovnosti. V tomhle hledisku, ale můžu se podívat. Jo, ono ve výsledku taky, když jsem četl o Rychen, je to Španěl. Tak jsem dostal Flame, takže... Jo, no, ale je to Španěl. Je to a jmenuje Španěl. Se Javier, nebo je to Javier, takže jako asi je to Javier. Jo, je.
Tak jo, tak my jsme zpátky ve hře. Ale jak to teda číst španělsky opravdu netuším, protože... Čili to jak chceš, je to úplně jedno. Bych řekl tak nějak. On to možná má to já od toho Javier, takže by to měl být jako Chava, nevím. No jo, má to z toho jména, logicky. Jo. Já z hodou okolností mám kolegu, který se jmenuje stejně. Takže... Vím, že mu říkáme Chavi. Ale... Jako Chava, jo? OK. Chava od Chava. No se možná... Ty začátý Rift hrál, to je Movistar. Přichází teleport, Fanatic Rising, oni tohle se chtějí kontestit. A krásný knockup, tady přijde i Shockwave, ale vyflašovaná druhá měla stopoče. Bravado stále žije, dostane teda Call of the Forge God a dodělá ho Beansu, který se rozhodl flashnout další kill, který odevzdávají Fnatic Rising. A upřímně mě hodně překvapuje, že vůbec zkouší bojovat. Mám pocit, že přichází taková ta klasická EU Masters nerozhodnost, což je často to, co dělí tyhle týmy od LEC levelu. A to je, že oni si nejsou schopni říct, tak dobrá, tak budeme fightit, nebo to úplně pouštíme. A vždycky to jako zkusí, než se rozhodnou, že to pustí. A tak oni to zkusí, zjistí, že to nejde, ztratí kill, vyhodí stopoče, vejsnou flash, ještě jeden z nich zemře a pak si řeknou, to nepůjde. Chápeš, jako, to je prostě stejný, jak kdyby se ti porouchalo auto, tak si řekneš, že si ho zkusíš opravit sám, no tak tam začneš, já nevím, vezmeš prostě železnou tyčku a začneš mlátit do motoru a pak najednou auto začne hořet, tak řekneš, to nic, to nejde, tak já zavolám mechanika. Jakože je dobrý to rozhodnutí udělat dřív, než vyhodíš všechny zdroje, proto abys zjistil, že to nedokážeš. No a tady ještě k tomu Fnatic Rising pouští First Brick Goldy a ty pro sebe bere tedy Miss Fortune a ty Goldy. Škoda, že my nemáme přístup k tomu se podívat, kolik mají oba marksmeni Goldu, protože i Xmat oproti první hře 2-0-0 má byl asi jeden z nejvíc scalujících piků, co se dá momentálně na botlane hrát, ne ale snad nejvíc scalující, protože Ezreal je zrovna takový unikátní typ čempiona, který vyhledává dlouhý fighty, potřebuje se dostat na 2-3 itemy a postupem času sílí, čím delší je hra. Ale tam je Miss Fortune, která pro sebe získala First Brick Goldy, několik plátů, 3 killy. Tak mě opravdu zajímá, kolik bude mít teď Goldů. Mě hlavně zajímalo, jestli dokážou vydržet v podstatě jako neintit a nic nedělat, protože pomalu, ale jistě Fnatic scalujou, nicméně zatím ta odpověď je, že to nevydrží a že prostě Bravado půjde zemřít, protože, nevím, protože divovat Orna v téhleté minutě zní jako naprosto super čuper nápad a tak pro jistotu zabijou i Pryda, mezi tím ztrácí dvě věže na midlane, kde hra odpušuje dál a já nevím, tohle mi připadá jako docela solidní jako rundown. A až to působí, jak kdyby Fnatic Rising měli malinko sazeno, protože tohle je fakt jako hodně hloupý, co dělají. Tohle je hodně bronzový. Oni ztrácí 3 věže, ztrácí 2 hráče, a to všechno jenom kvůli tomu, že si řeknou, že v 17. minutě budou divovat Orna s plnýma životama. Když nevidí soupeře a nemají timery na teleport, anebo je nerespektujou. A opět tady přichází další disrespekt. Já to chápu, oni měli subjugate, chtěli se o to aspoň pokusit, ale to, že tam Ciko používá svůj TP, bylo opravdu výborný. A opravdu jim to nevychází a teď budou mít ještě k tomu Movistars pressure na Ocean Soulu. Za 5 minut a vzhledem tomu, jak momentálně hrajou, jak mají nastavenou vizi, kdybych se vůbec nedivil, kdyby se třeba do těch 2 minutek pokusili vzít i Barona Nashora. Oni jsou fakt jako hodně ahead. A myslím si, že Fnatic Rising, tady ty chyby z té minulé hry jdou vidět strašně moc. A teď Magic Felix pro sebe bude potřebovat nějaký teamfight, kde opět pobere 3-4 killy, proto aby se Fnatic Rising dostali zpátky a aby přestali teda dělat tady takovýhle rozhodnutí. Ne, to je fakt extrémně hloupý od nich, jako. To by se vůbec nemělo dít, tohle. A zvláště ne od týmu, který pomýšlí na to, že by třeba mohl ovládnout celou soutěž, jako. A respektovat trošku, jako, soupeřící sílu a hlavně, když víš, že máš korky, jo. A minulou hru si vyhrál na to, že korky dokázal vyskalovat a nefajtili jste do té doby, tak proč bys teďka porušoval vlastní gameplán, jako. Jo, to mi nedává smysl a ten nejsilnější hráč je teďka jednoznačně Ezreal a pokud se nepletu, tak ten s nima nebyl na tom botu. Takže hloupý, zbytečný, špatný. A můžou být rádi, že to dopadlo v uvozovkách jenom 3 věže a jenom 2 killy.
Mohlo to dopadnout ještě daleko hůř. Tak či onak, pro Fnatic Rising tohle rozhodně není konec, tím, že mají Corkyho, tak vlastně ta šance na výhru jak kdyby nikdy nekončí, jo. Ještě docela dobrý sidestep pod Magi Felixen, musí doflashit, Javade za ním a tohle bude kill. Tohle bude kill a nevypadá to, že by bylo moc hráčů poblíž, co mu jsou schopni pomoct, přesto ale to tady tankujou. Rax se nebojí potankovat hned několik turret hitů pro Javu. On je tady zbytek týmu, mají dobrou vizi v jungli, on věděl, že tam asi nic nemůže naběhnout. Takže tohle se vůbec nemusí bát. No a jak říkáš, Fnatic Rising sice můžou skillovat skoro do nekonečna, ale dělají strašně moc chyb. Tady ještě bullet time na vyklírování wavky a nicméně to poslední, ne, předposlední tier 2 tady padá. No a hodně otevřená mapa, hlavně tím midem, tady je pro tým Movistar. Ale oni si stačí, aby si dobře setupnuli vizi a někoho odchytili, třeba díky Rakanovi nebo ultimáce od Orna, vzali Barona na Ashura a mohli úplně v pohodě ukončit. Tady fakt to Movistar hrajou strašně dobře a Fnatic Rising hrajou strašně špatně oproti té první hře. Zico má dokončený druhý item. A tak jako minulou hru neexistuje svět, ve kterém by Zico koupil nějaký defenzivní item. Nebo snad jakýkoliv jiný item, kromě klobouku. Klobouk Orianna v 20. minutě. No to musí být krása hrát Corkyho a vědět, že když někdo roztočí tohle nad hlavou, takže dostaneš IKáčko. Pořád ale víc věřím draftu, který má Fnatic Rising. Pořád se mi ten draft, který napikovali hráči ze španělské ligy, tolik nelíbí, takže myslím si, že malinko tomu přidává i tenhle fakt. Nejenom 4000 lead pro Španěle, ale i to, že ten draft třeba nemusí vždy zafungovat skvěle, to možná malinko srovnává. No a Ezreal ještě bude potřebovat dva itemy, to stejný Corky, ten není ještě dostakovaný jako Ezreal. Oni mají víceméně tu itemizaci z začátku podobnou, je to Trinity Force do Mana Mune. Tady Zico tady proti Prideovi, má level head, to bude pro něj v pohodě. A teď Movistars by chtěli vyčistit vizi a možná Barona Nashora. Oni, já nevím, jestli to přes něho můžou úplně endnout. By museli vyhrát teamfight, takže ta bitva o ten Nashora určitě bude. Teď otázka je, jestli to sneaknou díky dobré vizi, nebo třeba vyhrajou prvně fight. Ale oni jim stačí počkat, mají za minutu, přijde timer, kdy Fnatic Rising budou sami muset něco forcenout, protože tam bude Ocean Soul, tak i Baron Nashor. A nemyslím si, že Corky s dvouma itemama a SD s dvouma itemama mají dostatečně rychlej Baron take, když je tam Trundle, je tam set. Kdyby to třeba jako tradenuli Baron Nashora za Ocean Soulu. To bylo Worf možná i. Ale teď nevíte pro koho, co? Záleží, co by si z toho dokázal všechno odnýchnout, tady už Rax skáže dopředu. Ten má ale flash a používá Subjugate, díky tomu by měl být schopný přežít. Přichází Winter's Bite a dobrý Call of the Forge God. Shockwave na dva hráče, to je X-Mety, který tím pádem pálí flash. Vydává do toho stejný, najednou jde dopředu, ale set, ten má docela dobrou pozici, otázka je, jestli stíhne zabít Javu a odpověď je jo. Rax s minimem životů dostává nějaký ten damage od Magi Felixe, ten ale skáče mezi dva hráče a zůstává tam sám. Knock up a jednoduchý kill pro Zika, X-Mety nemůže jít dopředu a znovu Magi Felix dost pokazil celý fight pro svůj tým, stejně jako X-Mety, který hladově skočil dopředu a Ziko killy vyzbírá. Fnatic Rising nám ukázali, proč jsou jejich picky tak dobrý, přestože zkusili Španělé otevřít team fight skrze ty picky, skrze Unbreakable, skrze všechnu tu utilitu, kterou mají. Ten fight ještě otočili a pak obě dvě kiríčka individuálně selhali. No a tady mám pocit, že se Magi Felix prohodil s X-Metym z té minulé hry a tady přichází Elioja s Chasem. Tady mu vystavit budou chtít začít Barona Nashora. No a přichází ještě teleport. Tohle se si Movistars možná polídají. Teleport od Corkyho. Teleport od Corkyho a bude se fightit. Nějaká ta vize pro Dena, ale ten nemá subjugate, takže dovnitř jít nemůže. Bravado tam půjde jako první, ale nemyslím si, že můžou bojovat. Trušot baráž nikoho netrefuje, čeká další se na další TV. Teleport od Fnatic Rising. Ti nakonec přijdou, až momenty uvidí, že Baron Nashor už padl. A ten dřeve prospěch španělského týmu v kombinaci s Ocean Soul by tohle už měla být vyhraná hra pro Španěly. A ještě spálený oba teleporty, tady si pro sebe Španělové berou úplně co chtějí. A víceméně dost využívají každé chyby, která tady přichází od Fnatic Rising. A jsou to
Jo, my jsme říkali, že ta první hra se strašně protáhla pro Fnatic Rising hlavně kvůli individuálním chybám. Tady ty individuální chyby přichází strašně ještě ve větším množství a jdou vidět ještě mnohem víc než minulou hru. A podle toho taky ta hra vypadá. Tady víceméně třeba ani jako není jungle difference, ani top lane difference, tady je to fakt čistě na těch dvou keryčkách, kteří dělají neskutečné chyby. A je to prostě tuhle hru Magic Felix. Je to tak, Xmety tam má taky nějaký chybky, ale ani zdaleka se to nedá tomu vyrovnat. Zico pro změnu hraje naprosto fenomenálně, stejně jako Java. A tam jako není moc o čem. Ti dva kluci dávají outclass svým soupeřům a kdo by to čekal, že zrovna Magic Felix bude narážet na individuality, který většinou dokáže velmi solidně prokázat, hlavně zejména v solo queue. A teďka prostě v tom kompetitivu mě nepřesvědčuje o tom, že byl lepší midlaner než Zico. No, přichází, jak jsem řekl, tady jakoby ono za stolik chyb, aby dělal Magic Felix, na kterého jsou strašně velké očekávání. Najednou se dělá chybu za chybou a je to strašná škoda. To jsme možná i Fnatic Rising s tím nepočítali. A Magic Felix pět účtů v Challengeru, jeden z největších talentů. No a tak zatím se tady tak úplně neprojevuje. Lioja s pushem na botlane. Beans jsou tam. Tím tlačí na Pryda. A teď ten Siege. Přichází pro Movistar. Panělé. Teď budou chtít zatlačit. Budou chtít aspoň otevřít bázi a vzít aspoň jeden inhibitor. Myslím, že získají hned dvojici inhibitorů. Pokud Fnatic Rising budou chtít hrát dál lolko a nedat rovnou open tuhle hru, tak budou muset pustit jak bot, tak mid inhibitor a spokojit se s tím, že jedinej zůstane ten na topu v pohodě. Protože ten bot nemá jak odbránit, protože je tam Orianna. Top lane fightit nechtějí, protože se bojí, i přestože ta šance by tam relativně byla. A prostě dva inhibitory zadarmo a proti té Evolution Soul ani ten scaling nebude tak perfektní. A Korky je neuvěřitelně daleko od třetího itemu, to je prostě holej nesmysl tohleto. A je tam mimo jiné dvojitá porce Executioner Colinu. A dokonce to vypadá, že Španělé získají i třetí inhibitor. Podle mě už by měli uzavírat hru přes finish. A no, tady je musí ani reset, finish, go. Hrajete 25 minut. Nenechat Korkyho scalovat, to si myslím, že by měla být hlavní zpráva, že by si Španělé neměli tolik dva, teď jsou fakt horo silnější, přichází Call of the Forge God, hnedka vyblokovaný teda. Skválně to posílá na tu druhou stranu, přišla Shockwave, to ale nevypadá moc dobře pro Elioju. Ten umírá jako první na Bravado, zatímco Pride tam řeže další dva hráče, posílá W a zabíjí Zika. Stále naživu, ale půjde po něm Java. Mety tam posílá nějaký damage a Magic Felix stále naživu. Tři inhibitory ztratili hráči týmu Fnatic Rising. Přesto se Španělům povedlo nějakým způsobem prohrát tenhle teamfight. No a tady trochu overstay přichází od Španělů, oni nebyli strašně dlouho v bázi. Oni tam vlastně minimálně dvě minuty siegeovali, vzali tři věže, vzali tři inháče a nenakoupili si. Potom nakonec od Fnatic Rising dobře vyblokované Ornn ulti. A bullet time tady rozdal strašně moc poškození. Jenomže ten set tady jste byl schopný vymyslet. To je Pride. Tak zapříčinilo, že byli schopni vyhrát. Tohle se bude muset Pride s Matym hodně jako vysmurfit. A doufat, že Magic Felix dojede na tři itemy a hodně doufat. Ale myslím si, že už je pozdě. Tak jak bylo pro ně pozdě tu první hru, tak si myslím, že je to tady naopak. A oba týmy se tak trochu prohodí. Teď už jenom uvidíme, jestli jsou Movistar tím týmem, kteří mají problém s ukončováním zápasů, nebo nemají. Protože Fnatic Rising očividně ano. Hele, tentokrát to mají horost lehčí. Mají Orianna v kombinaci s Rakanem. A to je prostě tak strašně blbů vzdorný. Víceméně jediný, co chceš, je najít engage od supporta a dát ER za Orianu. A máš vyhraný fight, chápeš? Jako tam vlastně... Jako je to víc o Rakanovi, než o té Orianě teď. A Rakanův engage není nějak těžká záležitost, to asi víme všichni. Zrovna teď nám to třeba zkusí ukázat, přichází ale docela dobrý disengage od Xmety, jo.
Bravado ještě stále naživo na jednou Korky, který se na portil musí hnedka odletět pryč. Bright nemá jak přežít a tohle bude jednoduchý finish. Je tady mezi Felix a samozřejmě i Mety, který se snaží vyčistit vlny minionů, což by mohlo docela zapeklit, kdyby nebyly pušnutý tři inhibitory, takže vlny minionů jsou doslova všude. Jo, X-Mety pokusil o to dát outplay na Zika, má tam exhaust, kajtuje Raxe, ale tohle se nemá kdo dostat prostě, jako to jako, to je prostě konečná. GG well played a máme opravdu srovnáno. Takže přeci jenom aspoň jedna BO3 půjde do tří zápasů. A bude to tenhle zápas, Fnatic Rising versus Movistar Raiders. No tady prostě ty chyby byly opravdu neskutečný, hlavně od týmu Fnatic Rising. A oni z toho se vůbec nebyli schopni pohlídat. Strašně velká škoda, protože oni si zvolili ten draft, který jsme vlastně, my jsme věděli, že oni ho umí zahrát, tu první hru. Jenom prostě udělají pár chyb. A to, co budou muset Fnatic změnit po téhle hře, bude to opravdu hodně. Já bych si představil třeba ban na Miss Fortune, protože to, co jim tady Java, Java, Chava, jak mu chcete, říkejte mu, jak chcete, předvádí na tomhle piku, tak je fakt neskutečný. A oni tady šli pro ne moc těžkou exekuci, prostě šli pro úplně mega lehký team comp, šli pro strašně lehký game plan. Děláme bombo combo, je tady Oriana s Rakanem a Fnatic Rising, i když měli Ezreala, měli Korkyho, chtěli jít na tu hru trochu pomaleji, tak tu hru tak dělali strašně zbrklý rozhodnutí tam v té 18. minutě, jak divovali Orna. Prostě proč? Úplně zbytečně. Nebyli schopni počkat na 3 itemový power spike na obou carryčkách a tohle se proti týmu Movistars úplně nevyšlo, takže mě zajímá, s čím přijdou v té poslední hře. A doufám, že uvidíme konečně něco jiného než Resident Sleeper Korkyo. Takže pojďme krátká pauza a za chvilku se vrátíme do třetího zápasu.